Tak dobrý den, moje jméno je Roman Eckert, jsem prezidentem a hlavním trenérem Ústecké akademie plaveckých sportů Ústí nad Labem. Jsme z České republiky a přijeli jsme sem zde do Šejku nabírat kvalitu před mistrovstvím České republiky, který se koná v prosinci. Jsme ubytovaní zde v hotelu Dream a musíme říct, že zázemí je perfektní, jídlo je fajn, krásné moře zde máte, jsme z něho nadšený v době relaxu, děcka můžou zde se potápět, zarelaxovat si a zde na bazénu máme skvělý zázemí v podobě olympijské 50, kde máme prostory a můžeme zde trénovat 2krát denně po 2 hodinách a manažer bazénu a všichni jsou k nám velice vstřícní a moc se nám tady líbí a určitě příští rok bychom rádi přijeli sem znovu, protože ty podmínky jsou tady skvělé.